Trápí vás klouby, šlachy či svalstvo? Naskočte na rázovou vlnu a rozlučte se s bolestí. Stimulace rázovou vlnou je nejmodernější a nejrychlejší léčba bolestivých poruch pohybového aparátu. Tato převratná technologie vám již po pár týdnech uleví od bolesti loktů, patních ostruh a dalších potíží. Principem léčby rázovou vlnou je zlepšení mikrocirkulace, buněčná obnova a novotvorba vazivové tkáně. Nepřemáhejte bolest. Objednejte se online na klinikarazovevlny.cz.